Dámy a pánové, Manky vás zdraví u své nové série. Takže je tohleto mapa, kterou navrhl kapitán Sparkles ještě s jedním týpkem z Voxelbox. A já nevím, jestli ji znáte, jmenuje se nějak, jak se jmenuje? Jo, jmenuje se Deep Space Turtle Chase. Hraje Jokcast, takže tam jsem ji jako viděl a zalíbila se mi. Takže jsem s ní taky chtěl dělat teda let's playe. Takže ty tady, jsou to různé módy a má to být něco jako, prostě má to být něco jako Star Trek a takovýhle. Takže mě to připadá docela zajímavý. Uvidíme, jak se to teda bude líbit vám. Takže tady moje jméno se Protagonist, to je fakt zajímavý. Že rank 2 Enforcer, no dobrý, tak to si se můžete přečíst sami. To nebudu potřebovat k životu, bych řekl. Co to je? Failure, no. Tak tohle to asi nebudem číst. GR7 Security Division orders for Professor Tagonist. Locate and apprehend known criminal Dr. Earl S. Dobrý, tady je napsané, že mám hledat nějakýho doktora, který se jmenuje, jak on GR7 Security Division orders Dr. Earl S. Testudín. No dobrý, takže tady jsou nějaký lidi, který on zabil, ten Testudín, jakoby, aby se uprchl z té naší lodi, ty co je na lodi. Dobrý, co? Takže emergency elevator open door, no já už jsem to openul, poněvadž jsem se koukal, jak to vypadá, takže to vám se nevadí. Takže teď musím vyšplhat tady takhle. Jo, tady. Super, tak tady jsou vlastně nějaký laboratoře, botanical sector, dobrý. A tak nejdřív musím mít, počkat, co je tady? Power socket, place power device here. Takže ten power device je tady. Jo, to je tady to. Takže si vezmeme tady tu strajčku. Dr. T, I know you genius types have a hard time. Zase tady něco říkám, tak to mě nezajímá, tak se vezmeme power. A půjdeme dál. Takže tady jsem to dal. Dobrý. Game over. Tady jsou nějaký kalbin, tak to si jdu zakalit. Co kdyby tam třeba dával, kdyby tam byl třeba Minecraft? No, to nic nedělá. Škoda. Takže warning, cascade failure, no, system error. No, tak to mě nezajímá. Please give me your answer, do. No, mě nezajímá. To je emergency escape pods. Takže to znamená, že do nějakých jakoby eskapových modulů se mám dostat. Takových únikových modulů, poněvadž tohle loď jakoby, že vybuchne za chvíli. Takže teď si na sady vemu všechny tyhle ty. Sakra. Dobrý. To vemu na sebe. A vidíte, jak krásně vypadám, ty, to jsem hezký, co? Sexy. I'm sexy and I know it. Vidíte mě? I'm sexy and I know it. Dobrý, takže zase dál. Step 1, get into escape pod. Step 2, mid launch button. Kde to je? Tady. Step 3, have a nice day. Mějte hezký den, dobrý. Dobrý. Tak tady trochu vybouchlo, no. Že jsme tam nebyli. Teď bude dlouhá cestička. Škoda, že já to asi nebudu skipávat v tom finálním videu. Ne? Asi ne. Ale už tam měli pěkný zážitek z jízdy. No jo, no. Ježiš, tam jdem do nějaký jeskyně. Dávejte se jako, že normálně lítám ve vzduchu. Ale tak je, řekl bych, že stejně tady to dráha trochu vidět. No, takže. Ježiš, to zase bude trvat. A kam vůbec jedem? Co by se myslíte, co by se mi stalo, kdybych rozbil? Řekl bych, že bych tady umřel v tom vesmíru asi, ale tak to se asi nemá. Takže to radši já nebudu. Ježíš, to jsou tvary, omega. Ježíš, no. Tak tady bych si zabloudil. Kdybych tady teď rozbil ten modul. Dobrý, hele, kostky ledu. Ty krávo, led, ty krávo, ježišmarja. Proč mi to ubralo životy? Jak se to opovažuje? Ještě se kouknu, jestli hrajeme na peaceful.
Poněvadž to se má hrát na Peaceful, tohleto. Jo, dobrý, hraje na Peaceful. Už tam skoro budem, bych řekl, ale úplně jistý se tím nejsem. To jsou krásné hvězdičky, já tak mám mrdě. Já tak rád dívám v noční oblohu, vidíte ten krásný měsíc. No fuj. Ježišmarja, bude to trvat opravdu tak dlouho? Poněvadž to zabere taky 3 minuty jeho videa, řekl bych. Hustě, už jsme možná na té lodi. Máme vejít, nějakou se nám to načítá, no to je nevadí. Skvělý, teď jsme pod lodí, tady jsme si nějaký kanony, tyjo. To je velký jak ta Enterprise, jak jste ji viděli teda. Viděli jste někde ten model Enterprise, který někdo udělal v Minecraftu? Když jste ne, tak jste nubové, děti se na to koukali. No, nevadí. A teď už se zahučí dolů. A zase mi to sebralo životy, kdy mě to málem zabilo. Co to je? Urgent message, Vox Reader. Tak si dáme tady takhle. Ty sračky dáme sem. GR7 Security Division Ale ne, to orders jsem for... nechtěl. Tak dáme tady takhle. Incredible. I knew GR7 security guys were built tough, but thawing yourself from cryo. Where can I buy that level of bionics? I'm Schmidt, by the way. Dobrý, já už jsem to čet, I could see, takže vím, jakoby o co jde. Jde o to, že se rozbila jako nějaká věc, tak ty tam musíš pozbírat jakoby nějaký součástky pro to. Takže Danger, Hull Damage Detected, Danger. Tak to jít nemáme. Takže... No tak tam tady taky ne, tak půjdeme asi tudy, takhle dolů. Dobrý. Jsme dole. Reaktor fuel. Reaktor power. To nefachám, nevadí. Tak jdem. Jdeme. Takže... Jo, počkat, tady ještě si bude nějaká věc. Jo, Vox Reader. Jak se teda naklas sem, tyhle ty dám pryč, ty jsou nepotřebný. Možná bych je mohl potom vyházet, no a to až potom. And if you haven't yet, make sure you stop at the bereft essential downtime, or bed unit. Sleeping in one of these bed units will cause it to begin producing supplementary... Dobrý, takže se máme vyspat v posteli prostě. Takže se může vzít nějaký medipaky, dobrý. Tak jem třeba... Kolik jich jem? 10? Ne, 9... sakra. Necháme to takhle. Tak. I když řekl bych, že nám to stejně na nic nebude, poněvadž se to hraje na Peaceful, že jo? Všichni to hrajou na Peaceful, takže se to asi má hrát na Peaceful. I třeba Jokcast to hrajou na Peaceful. Takže... Dobrý. Teď se jde sem takhle. Tady nějaká páka. No, ne. Nevypadá to, že by to něco dělalo. Tak jdem dál. Dobrý. A to tady zase bude. A to tady necháme. To nám je stejně na prd. Sféry Power Core, tak to se asi vemem. Jo, dobrý. And if you haven't yet... Již mě to nezajímá. Keci pořád. Jakoby tenhle ten týmek, co spíkuje, tak to je kapitán Sparkles, on tam dal tomu ten hlas. Jestli neznáte kapitána Sparklese, tak jako to je fakt, toho musíte znát, to je fakt úplně drsnej týpek, jako. Tak dobrý, jde se dál, lidi, jde se dál. Takže... Teď ono je taky složitý docela tady. Sakra. Blbej sprint button. Který jsem to nezmáčkl dvakrát, jsem to určitě dvakrát zmáčkl. To je divný. Zase! Už nějak blbnou klávesy, nebo jsem já blbej? Spíš já jsem blbej. Ježiš! Bude rage? Ne, nebude rage. Dobrý, nebude rage. Pokud ty nespadnu.
Dobrý, nespadnul jsem, takže rage se tento den nekoná. Snad. Takže kam teď? Teď myslím se jde tudy takhle. O, můžeme to vyzkoušet. V nejhorším se vrátíme. Teď ono se vlastně musí jít, jakoby, můžu to vyzkoušet ještě, jestli o to nejde jít třeba nějak tudy takhle, no, radši to nebudu zkoušet. To normálně takhle sem se dostanu. Tak. Dobrý, a teď právě tady ten jump nejde udělat. Já nevím, co tam udělali, ale zkoušel to i Jokcast a nejde to, poněvadž sprintem můžu skočit nějak maximálně 3, myslím, a tady jsou 4. Takže prostě nejde to udělat, takže je to oni si tam, jestli znáte, já teď nevím, jak se ten mod vůbec jmenuje, tohleto, že si tam jen tak můžete dát stack prostě ničeho. Dáme třeba blue penu. A ať je to hezký takhle. A budeme radši držet shift. Dobrý, dáme to takhle. Tak, a jsme tam. Ne, není to cheatování vůbec, není to cheatování. A tady si to taky dáme. Tak, dobrý. A teď si to dáme třeba sem nikam, vidím, že teď už to nebudeme potřebovat, co? Dobrý, take me. Tady snad se nic být nemá ani? Ne. A tady nic není. Takže jdeme spát. Ne, kam se teď volá? Jo, teď se má jít tamhle. Shit. My pants. Dobrý. Dobrý. Hint. Takže co to je? Voxel Reader. A to si dáme se sem. Co to je? Are you sure you've got both of the power plugs? Yes, I do. Dobrý. Tak jdeme takhle sem. Tak co tady teď? Jo, teď vím. To je jakoby... Počkejte, já vám to ukážu ještě. Jsem zapomněl vám ukázat tady ten nápis. To je reaktor control room. Takže tady je nějaký jaderný reaktor asi, nebo z takovýho. A řekl bych, že tam tu sračku musím dát. Dobrý. Takže teď musím udělat co? Teď musím jít. Počkat, jenom tady něco udělám. Dobrý, back to game. Ještě tady něco musím udělat. Back to game, dobrý, už jsem zpátky. Už jsem zpátky. Počkat, co to tady je? Stone room, no tak tam asi nepůjdem. Nevím, takže downcrew, reaktor, počkat, co tady bylo. Já musím jít, myslím, sem takhle. Na tom potřebu totiž nic nebylo. Tyjo. Já už si to vůbec nepamatuju. Kam teď musí být? Stone room. Mez 2. Gali. To taky ne. Mez 1. Taky ne. A tady se takhle musím jít. Sleeping Waters. Hint. Co tady je? The elevator shaft on the other side of this door looks mighty familiar. So rank up those two circuits could change back down below. Takže save this door. Takže mám jít asi sem, jo, dolů. Já myslím, že oni jsou tam jakoby zase, že se, jo, tam vlastně byly jakoby dveře, když byste šli, jak jsme byli na začátku, jak jsme tam dali dolů po tom žebříku úplně, jak tam byl ten jaderný, jak tam vlastně, jako bylo, jak nešel spustit ten jaderný reaktor, tak tam byl, že jo, žebřík a tím jsme šli jakoby dolů, no a myslím, že teď se dostaneme na ten žebřík. Ono se nám tam dole asi něco otevře.
toho nezgebnu. Nezgebnu. Oh, shit. Co to je? Co mám tady udělat? No. No, co to je? Co to je teda? Co to tady je? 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 No. Do pytle. No ale mám jít určitě tudy. Určitě, jsem si dokonale jistý. No. No tak nahoře nám už se to stejně neotevře, takže teď vlastně nemůžeme dělat vůbec nic. A nevím, jestli mám nějaký bug. Nevím, jak castu se to normálně takhle otevřelo. On to ne, taky ne. No tak... Sakra fix. Co mám dělat? No to je jedno, tak to trochu rozboříme. Snad se nebudete zlobit, ne. Prosím, nezlobte se, nezlobte se. If I could see you docking at Ares, you can bet your... Nevím. Možná, že to byla moje chyba, ale úplně tak bych to neřekl. Core power, reaktor fuel. Dobrý, tady to jsme tady asi předtím neměli. Takže... A tady si dáme tady ty voxel readery a všechny někam vyházíme, poněvadž mě opravdu nezajímá. Stejně už jsem si je všechny přečet. Tak. If... Oh, and if you... Dobrý. Tak. Tady vezmeme další 2. Crap. If... You? I I should have known you'd be capable of autothaw. I to je ten guess when nějaký you ten have so few testurín. brain cells, there's no Ježiš, concern co to je of za doing any chlupak real jeho dětka, damage. fuj. No matter. Once I've finished Ten je you off, I'll hnusnej, find and fuj, radši eradicate dám that. pryč. Doble. Takže teď musím dělat tady to, jo. Jsem tady otevřela tahle sračka. Já střelezu po žebříku, what the fuck? Lezu po žebříku, já jsem si les po žebříku, já si zase lezu po žebříku. Dobrý. Takže čekat. Kapitán Quarters, tady nic není, nic tady nevidím. Takže možná máme jít asi opatro, víš, asi jo. Tak se kouneme možná na krásný, co tady je. To je krásný výhled, to nebudeme radši rozbouřet. Takže low power. Bridge lights disabled. Tak počkat. Ale tady je hint. Jsem ho nejdřív neviděl nějak, takže 4. Where are you going, Professor? There are ships closing it fast. And we've got to do what you can to fight them. Try out the weapons control room behind you. Dobrý, takže weapons control room, to je asi tady to. Fire all weapons. A tady umřu. Tady mě to totiž zabije. Tady mám jakoby ono to má být jakoby simulovaná, prostě že jste jakoby ztroskotali, prostě že ta loď ztroskotala a teď se objevíš jakoby na jiné planetě. A tady asi ukončím svoji první epizodičku. Jo, takže koukejte, teď vám možná jenom ukážu tu planetu. A vidíte. Takže se mějte moc hezky, lajkujte, subscribeujte, řekněte, jako jestli se vám to líbilo nějak. Ale určitě to chci dodělat aspoň, i kdyby se vám to nelíbilo. To je mi jedno, na to mi nezáleží. Ne, kecám, samozřejmě, že mi na tom záleží, ale když už něco začnete, tak to chcete dodělat. Samozřejmě Zelda dodělám, jenom jsem chtěla teď trochu odbočit, aby to nebylo moc stereotypní. Takže se s vámi loučím, mějte se hezky a příště.